Cvik pod názvem hyperextenze se nejlépe cvičí na tzv. Roman chair. Jedná se o lavici s náklonem 45 stupňů, kterou často naleznete v posilovnách. Páteř je v neutrální pozici, hlava je v prodloužení páteře, ruce jsou skřížené na prsou, nohama jsme zapření za lavici. Z výchozí pozice přicházíte pomalu a plynule do rovného předklonu. U tohoto cviku není nutné se co nejvíce zakulatit jako u Jefferson Girl. Na druhou stranu se nemusíte bát mírného ohybu v zádech. Ze spodní pozice se pomalu vracíme zpět do té výchozí. U cviku Side Plank Clamshell je výchozí pozice v leže na boku. Horní končetina se opírá o celé předloktí, přičemž loket je pod ramenem a předloktí směřuje vpřed. Pomyslná linie protínající celou páteř by měla protínat také rameno, loket, kyčle a kotníky. V této pozici nejsme zavěšeni do ramene, ale aktivně vytahujeme trup směrem ke stropu. Zpevníme břicho neboli aktivujeme core a následně zvedneme pánev směrem nahoru, přičemž opora spočívá na celém předloktí, koleni a celém bérci. Zároveň z pánví se také zvedá vrchní koleno, kotníky ale zůstávají na sobě. Pokud je pro vás předchozí varianta příliš náročná, posuňte kolena blíže k trupu. Cvik tím tak bude jednodušší. Pro stížení můžeme obě dolní končetiny natáhnout tak, aby byly v prodloužení páteře. V konečné pozici je opora o předloktí, loket a kotník. Při této variantě není potřeba zvedat koleno vrchní dolní končetiny. Mezi nejčastější chyby patří prohýbání trupů, klesání boků a zalamování hlavy. Cvik rumunský mrtvý tah začínáte v přirozeném stoji, nohy jsou zhruba na šířku pánve, kolena jsou lehce pokrčená. Z této pozice jdeme do rovného předklonu a pánev tlačíme dozadu. Po celý průběh pohybu držíme kolena lehce pokrčená, ale nehýbeme s nimi. V pohybu dochází v podstatě pouze v kyčelních kloubech. V konečné fázi jsou záda zcela rovná, hlava v prodloužení páteře, lopatky jsou u sebe a hrudník je vyprsený. Měli bychom cítit tah v oblasti zadní strany stehen. Zde vydržíme pár sekund a pomalu se vracíme zpět do výchozí pozice. Pokud si chcete cvik stížit, můžete využít závaží, například velkou činku, kettlebell a tak dále. Špatné provedení pak vypadá tak, že se směrem dolů hrbíme, ramena nám padají k zemi a směrem nahoru se naopak příliš prohýbáme, čímž cvik provádíme především zádovými vzpřimovači a nikoli výždivými svaly a hamstringy. Pokud si i tak některým ze cviků nejste jistí, dorazte k nám do fyziosvěta a my vám rádi poradíme.